Zdarec všem, tohle je sedmá část Let's Play série Dark Souls 2. Dneska máme v plánu tady v téhle aréně porazit boss fight Undead Chariot. Potom se přesuneme do bonfireu, který je na začátku toho zámku s tím mlýnem, kde jsme minule ten bonfire vlastně rožli. A tam budeme pokračovat venku, na tom předzámčí, jsou tam takové poison doly. A budeme tam procházet pár lokací, vyzobáme nějaké předměty. A potom jsou v tom zámku ještě dva samotné boss fighty. V tom zámku vlastně sídlí vlastně Medúza. Jmenuje se Mirfat Baneful Queen. A pak je tam ještě boss fight Covetous Demon, který vypadá jako Jabba the Hutt ze Star Wars. Ale dneska si stíhneme asi dát jenom tady Undead Chariot a toho Jabbu. A potom Medúzu si dáme asi až v 8. části. Jinak už jsme teda tady na té cestičce, která vede k Undead Chariot. Jsou tady 4 sloupy, kde jsou tyhle borci, co kástí tu temnou magii. Nebo respektive mají ty zbraně natřené tím Syrahidem. A teď jsem je nalákal všechny najednou, což není vůbec dobré. A mají sekiry, mají biče, všechno to kástěné temným útokem. Dává to hodně velký damage. Nepříjemní oponenti v takovém počtu, takže doufám, že tady nezemřu. Tak fajn, to vypadá bídně. To life jam. Jeden mrtvej. Ty vole, já skoro taky. Prdele. Jo, jasně, teď si na sebe určitě nalákám i tady toho špekounka. No, už běží. No fajn, nevadí. Dohýlujem se tady a dáme trošku postupně. Nedal jsem je všecky naraz, ale to ničemu nevadí. Tak, tady je ten popravčí s těma svýma syklama. Na 3 heavy útoky jde dolů. Tak. A černokněžníci se nám vrátili zpět. Tak, musíme si nechat co nejvíc flašek na ten boss fight. Jo, to je dobrý. Tak, jeden dole. Dop. Fajn. Stromy všude, paráda. Tak, asi jsi můj. No. To byla ta lehčí část. Teďka musíme přejít tady ten vratký most. Jsou tam díry. Takže bacha na pády. Tak mimochodem ten jejich bič jsme tady sebrali před chvílí. To je to Notched Whip. Tady ho máme. On vytrhává vlastně kusy masa. Má na sobě bleeding effect. No a teďka je vlastně tady to údolí už čisté. Na těch sloupech vlastně stojí jeden z těch frajerů vždycky. Jakmile se přiblížíte, tak je vlastně triggernete, skočí dolů. Jde lákat po jednom, nějak jsem tam teďka blbě naběh, takže naběhli všichni 4 naraz. Tak, tady dole byl ten item, co jsem tenkrát říkal, že nebudu na kameru ho dělat. Tak jsem tam potom pro něj dropil a už vlastně ani nevím, co tam bylo. Když tak se potom zpětně podívám, můžu vám to když tak říct. A nebo se podívejte na nějakou wiki. No a já si teďka dám asi štít, protože tohle není vůbec jednoduchý. Ten Graceford dává velký damage na staminu. Takže je to fakt dobrý dát borcový backstep. Přepnout rychle na double hand. A nasekat mu co nejvíc to jde, ale strašně těžko se mu dává stagger. A doufám, že nepoužije Estusku. Jasně, a teď je náš. No a Invader je pryč. No vlastně to nebyl Invader, to byl vlastně Phantom. Kdyby vás invadnul, tak by vám vlastně to tady zablikalo. A nic je dole, měl obrovský Great Shield. Dvouruční Great Sword. A my si zkusíme ještě skočit opatrně tady. Tady Sharda. Ne, Sublime Bondas, takže to znamená, že flašky budou na +3. Teďka skočí dopatrně zpátky. Jo, super.
No a teďka k tomu samotnému boss fightu. Je to vlastně taková kruhová arena, takové koloseum. A jezdí tam pořád dokola ten vozík tažený dvouma koňma, na něm je ten nemrtvý cápek. Je nutné vlastně proběhnout tu arenu kolem dokola, jsou tam všude kostlivci a nekromanti. A pořád dokola jezdí ten vozík a má takové dva velké trny po obou stranách těch kol, takže vás buď přejede, nebo vás srazí tím trnem. Může to být někdy, myslím, že i instakill. A jsou tam v bocích takové výklenky, kde je nutné se schovávat, takže pojďme to zkusit, máme tu výkaz scénu, tak se podíváme. No a tady už máme temného jezdce, kostlivci postávají. Tak a za chvilku už vidíte září, už se blíží, takže si zalezem sem. Kostlivci půjdou k nám. Jasně, dostali jsme i vozíkem, je to na hovno, na hovno. A takhle si musíte dát velký bacha, aby vás nesesekali ti kostlivci, protože... Jo, teď to dopadne blbě. Yes, vyrolovali jsme tomu. Poběžíme na toho prvního nekromanta, pak si to tady vyzobáme, ten není tady. Jo. A teďka se vrátit se. Jo, super. Tak a tady by měl být někde ten první nekromant, nebo se už přeběhl, ty vole. Třebu heal, zaběhnou do díry. Vole, kde je ten nekromant? Vole, tady je, to už je ale ten druhý, ne? Nebo ne? Jo, tamhle ta mlha, co byla, jo, to už byl ten druhý, ty vole, my jsme tam nechali toho prvního. Ta mlha, co byla na té straně, tak to už vlastně vede k tomu kovenantu. Ale my si potřebujeme najít první ještě toho prvního nekromanta. Potřebujeme ho zabít, teďka nevím, jestli je na pravé nebo levé straně. Musíme stínout utéct té čeriotě. Jo, tam je vzadu, už ho vidím, počkáme si, než nám přijede vozejk. Tak, už jede, temný jezdec. Necromancer kástí. Dostal hit od vozíku, dáme mu ránu. Fajn, a teďka musíme běžet zase zpátky. Na začátku té scény tam vlastně jeden z těch kostlivců sundal dolů tu páku. A vlastně ten vozík s tím jezdcem nebo s tím vozatajem jel do té arény a my tu páku musíme znovu zatáhnout, aby se nám vlastně spustila další část toho boss fightu. Do toho koně se dá střílet, pokud používáte luk a šípy nebo kuši nebo kouzla. A tady je ta páka, to musíme zatáhnout, tam se spustí brána a ten kůň potom do toho narazí, spadne z něho ten jezdec, ubere mu to nějaký HPčka. A vy vlastně potom bojujete jenom s tím dvojím spřežením těch temných koní. Tak, máme healy plné, dáme si life jam, teďka se půjdeme schovat. Tak, teďka do toho narazí. Jo. A teďka je rychle zesekat, co nejvíc to jde. A teďka opatrně, ta kobyla hodně kope. A z pusy chrlí vlastně, myslím, že se to kouzlo se jmenuje... Taka se vždycky takhle rozbíhá, to je taky nepříjemný. A kástí vlastně z té držky, z té tlamy. Vlastně kástí, myslím, že to je Dark Fog. Teďka to zrovna nekástí. Prdele, tomuhle nemůžu moc uhnout. Jo, teďka bude kástit. Musím se odrolnout ještě zpět, protože to má velký dosah a dává to opravdu nechutný odporný damage. Tak, teď mu rollnem, dáme mu heavy attack, jeden, druhý, urolnem bridge. Opatrně, postupně mu dáme. Tak, teď se rozběhne. Ne, bude kástit, ne, rozbíhá se. Do prdele, já teď nevím, jestli je lepší rovnou do strany nebo pryč. Ups, jo, heal. Teďka bude kástit, ne. Uhne mu, musíme si vyčkat na správnou příležitost. Tak teďka plive, ne, zase běží. Ty vole. Já to nějak kazím.
Dám si radši heal, ještě si na něho počkám. A teďka bude smrdět. Ne. Proběhnem kolem. Kopni si kobylo. Wow, to bylo rychlé otočení, to neznám. Ty vole, kdy už bude smrdět, sakra. Jo, jo, teď smrdí. Dáme mu jednu, druhou, třetí. Teďka ty vole, roll, roll. Jo, to vypadá dobře. Vypadá dobře. Jenom tak dvě rány a náš. Pryč, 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 pryč. Jo, a jsi mrtvej. Nice. No a na první dobrou, na první boss, dobrou jsme si s tím boss fightem poradili. Čekal jsem to teda popravdě horší, protože tenhle nepatří mezi mé oblíbené. Ale musím říct, že už to mám natrénované za ty průchody Dark Souls. Mám to teda natrénované ten průchod, půjdem si vyzobat tady ty předměty. A podíváme se k tomu Covenantu. Tam je vlastně takový malý mužík v kápi s kapucí. A ten vás vlastně do toho Covenantu může přijmout. Myslím, že to je Covenant of Blood nebo něco takového. Tady vlastně rozsekal ten vozík. A ono, když dojdete až tíhle díře, tak tady jde vidět zbytek toho vozíku během toho boss fightu, jak na něm je ten vozataj. A vlastně padá pak dolů do té propadly. Do té propasti, do té propadliny. Tak, skočíme tady k tomu Covenantu, tam je bonfire. Přeportneme se potom k tomu teda předzámčí, k těm poison polím, k těm otráveným polím. Tak, tam se docela hodí poison moss, ale můžete to taky honit life jamama, což asi já udělám, půjdu si do Majuli nějaké koupit. Hodíme si nějaký level, můžeme tady pokecat s tím borcem. This place won't be any fun, not for you. No, nám vlastně řekl, že tady na tomhle místě pro nás žádná sranda nebude. What is it? Oh. A teď si nejsem jistý, proč nám tu věc pořád říká, proč nás nechce přijmout do toho Covenantu, kdybychom to teda chtěli. A teď si to úplně přesně nepamatuju, proč to tak je, jinak tenhle bonfire je v lokaci Undead Purgatory. Což je vlastně přeloženo nemrtvý očistec. A my se portneme teda zpátky do Majuli, dáme si tam ten level. Na opravení u Lenigrasta, myslím, u kováře nemáme nic. A pak půjdeme pokračovat. No a co nás potom ještě čeká? Až ten zámek projdeme, tak následuje lokace Iron Keep, kde je Smelter Demon, což je pěkně tuhý bastard. A potom je tam dál vlastně další Grade 1, jeden z těch velkých bossů. Máme za sebou Lost Sinnerku, tam nás čeká Old Iron King, který bojuje v lávě. Pokud máte dobrou taktiku, taky to není úplně těžký boss fight. Celkem easy souls, ale uvidíme, až tam budem. Potom v té jámě tady v Majule, tam je třetí Lord 1, nebo velká duše, tam je Rotten, dole v gutteru. A čtvrtý je ten pavouk Duke's Dear Freya v lokaci Brave Cove Celdora. Tak, ještě si spálíme ten Sublime Boundas, ať nám estusky lépe healujou. Jo, koukneme se na to, jestli máme nějaké duše na cestu, co můžeme sníst. Tak, 6 estus lahví plus 3, chtělo by to další kus estusek. A v tom zámku zemlejném jsou myslím dvě nebo minimálně jedna. Tak máme tady nějaké Fading Souly, to jsou 4 kusy krát 50 za 200. A jeden Brave Warrior za 3 litry, za 2. Za 5 dokonce, paráda. Tak jinak tady máme tu duši Lost Sinner, když se na ní podíváme. Tak ona vlastně byla potrestána za své předchozí hříchy, ze své minulosti. Víc lore k tomu není, spekuluje se, že je to Witch of Izalith z prvního dílu. Executor Ness Chariot, vlastně ta Chariota byla vytvořena proto, aby mučila nemrtvé, kteří se vlastně dostali do toho očistce.
vlastně se na sebe vzalo podobu toho děsivého, těch děsivých koní. A bylo to vlastně samotné okno do duše jejich pána, toho jezdce. Pak tu máme ještě Skeleton Lordi. A to jsou vlastně, teď tu máme Commandants, The Capture of All Undead. Oni vlastně, že vlastně ten starý Iron King, který je v tom Iron Keepu, vlastně poroučil všem nemrtvým. A tihle vlastně byli určeni k tomu, aby překonali to prokletí nemrtvosti. Ale to se jim nepodařilo, dostali se i do své finální podoby těch kostivců. Tak a co s tou zbraní? Máme už docela na svět dlouho ten Fire Longsword. Říkám, že by to mělo špatný damage. Ale možná bychom mohli zkusit Drungleic Sword. Kdybychom si ho dali, trošku bychom potřebovali zvednout Equibload. A nevím, jestli už máme dost té dexterity. Tak koukneme na to. Tak, 86. level, další za 10 000 duší. Tak, dexterita 20 máme, takže bychom mohli zvednout ten Equibload. Klidně o všechno, co máme, to jsou 3 levely. Stejně nám to, myslím, na ten Drungleic meč nevyjde, ale mě se s tím docela dobře hraje. Můžeme se kouknout, kolik zatím máme smrtí. Máme odehraných nějakých 6 hodinek v 6 pártech. Kameře samozřejmě není úplně všechno. A zatím jsme 9krát zemřeli, docela dobré. Myslím, že jste na kameře viděli tak možná polovinu smrtí. Asi 4krát jsem chcípl v Huntsman Cove, když jsem se snažil dostat ten předmět z té římsy nebo z toho pilíře. Tak a když si teda dáme ten Drungleic Sword, tak ten nám dává damage 280 bez vylepšení. Což suverénně je lepší Fire Longsword, i když je to zbraň, kterou jsme našli dost ze začátku. Co bychom tu pak ještě mohli třeba použít? Kdybychom použít Royal Greatsword. Ten nám dává tady bonus k vlastně bleed efektu, což na PVMko s mobkama není vlastně celkem k ničemu. A bychom mohli používat Large Club. Ale já ty kyjové zbraně moc nemusím a radši volím tu čepel. Necháme si zatím asi ten Fire Longsword. Pokud vím, tak Twinkling Titanite ještě nemáme, nemáme Twinkling Titanite ani jeden. Ten mač má potom při maxu docela slušný damage, myslím, že je to kolem 400. Hlavně pěkně seká před sebe. Drungleic Shield, ten se taky vylepšuje Twinkling Titanitem. A Titanite Chunk, 2 kusy na plus 8. Fire Longsword nemáme. Necháme to být. Můžeme si nakoupit za 10... Jo, vlastně mám ten těžký roll, nesundal jsem ten match. Tak můžeme si za ty souly, co nám zbyly, koupit ty Life Gemy. Do toho Poisonu se to bude hodit. Tak, koupíme si jich, jo, 35 max, seberem to všechno. Tak a portem se teda zpátky na Harvest Valley, Poison Pool. To byla vlastně ta lokace, kde jsme našli tady tu Cloven, obchodnici s kameny na vylepšování věcí. V tom Iron Keepu se dá najít i ten Ember pro kováře McDuffa v Lost Bastille. No a hlavně se tu teda všude válí Poison v tekuté nebo plynné formě. Tady to údolíčko je plné goodies. A tamhle v té díře se skrývá truhla, je tam i gavlan. Si mu znovu prodám nějaké itemy možná. Tak to tam když tak zase vystřihnu, zbytečně bychom se na to dívali. No a poison meter nám pomalu klesá dolů, necháme si ho klesnout. Tak tady je několik kostriců dole, kteří povstanou. Poison moss máme nakliklý, máme 9 kousků. Tak tady je jeden kostivec první. Tak. Tamhle na ty Ferrari Bacha, jo, ovládá na vrchu jeden týpek. A ten velký vlastně umí švihat pěstma. A taky kástí takový Dark Orb, který dává fakt solidní damage, myslím, že by mě teďka asi one hitnul. Takže pojďme rychle k němu doběhnout. Necháme ho zakástit a musíme ho rychle zasekat. 1, 2, 3, 4. Vlastně už jsme poisoned. Tak na 5 ran padne dolů, tak setneme si a ty life gemy, musíme vždycky zobnout 2.
aby se nám vykryla vlastně ta ztráta healu z toho poisonu. Sbíráme si tady ty duše, jsou tu všimi nějaký titanite shardy, jasně obyčejný. Tam dál jsou někde, myslím, i large titanite shardy. Tak, tady by měl ještě stávat jeden nebo dva kostlivci. Jsme znovu poison. Máme další life gem. Srač. Jo, smooth, silky stone, můžeme vyměnit ubran. Smooth, silky stone, můžeme vyměnit zpátky ubran za nějaký itemy. Tak, fading jsou 50 duší, titanite chunk, super, hodí se. Ještě jeden a můžeme pokračovat dalej. Jo, tady by měl být ještě jeden kostlivec. Tady už poison nestoupá. Tady za rohem už slyším popíjet gavla na to svoje pivečko. Tak jo, tady už je, má u sebe bednu. Nevím, jestli tam je zase nějaká past, jak když jsme byli vlastně v tom přístavišti, kde byly Flexile Sentry. Tokrát je to bez pasti, máme tady Rollstone, který vlastně dává, kdybychom si ho dali na tenhle Longsword, tak mu vlastně obnoví znovu jeho původní podobu, nebude tam ten Fire Enchant. To se dá dělat vlastně u všech zbraní, třeba když si je chybně enchantujete, potom zkoušíte jiné kombinace a tak dál. Já teda Kovanovi prodám nějaké věci a potom to vystřihnu. Many thanks. Tak jo, prodal jsem Gavlanovi nějaké věci. Tak pak ho příště uvidíme až v jedné jiné lokaci, Doors of Pharos. A to je tak jeho finální lokace, kde už vlastně zůstane. Tak, tady se ještě zvedne jeden sviňák. Není to tak? Asi ne. Jsme tady truhlu. Máme zase Poison Status. Tak, Fire Seed Divine Blessing. Tak, zobnem jeden Life Gem, druhý Life Gem. A přesuneme se dál do údolí, kde je další Bonfire. Vezmeme tady ještě Torču. A tady už je samotný ten zámek, kde se skrývají ti dva. Ten Jabba the Hutt a Mirtha Baneful Queen, ta meduska. Tak, tady jsou dva frajeři, kteří kástí ty kouzla. Dá se tam docela snadno chcípnout. Že do toho přistupovat opatrně, nebo toho jednoho borca sundat z dálky, což můžeme klidně vyzkoušet, jestli mu něco bereme vůbec. No vlastně dáváme mu zastovku, mohl bych ho ustřílet, ale asi na to kašlem. Tak, už to na nás kástí, jeden Dark Orb. Tak, to ten zakástí druhej. Jo, ta hlavně bacha, ať se jim dobře vykryjete, protože jo, i na ty jejich pěstičky bacha. Protože ty dávají taky solidní damage. Je tady plno ještě regulérních undeadů. Vám můžou taky nepříjemně zablokovat cestu. Ale když jim dobře urolete, tak není problém si to tady s těma na férovku vyřídit. No a borci jsou tuhý. Ale za ní celkem přívětivý soudy vzhledem k tomu, kolik to stojí námahy. Jen tady sejmou ještě ty nudné bídáky. Skočíme nahoru si otevřít tady bránu dál, tam je hned bonfire, takže to je relativně blizoučko od toho prvního. No a vlastně projdem tam ještě kus takového prostranství a pak už se dá vlastně dostat tady do té pevnosti. Jo, tak, tady je ta páka. Zatáhnem za to, dáme life jam. A můžeme skočit do té, je tady taková odbočka kratička. Je několik těch řezníků s těma srpama. Docela často, když jsem tam byl naposledy, jsem tam umíral. Ale můžem to zkusit, třeba se nám teďka líp zadaří. Když ne, tak to možná nechám být a vrátím se tam potom za kamerou. Tak jo, to se jde semhle a doprava. No a to je na tom nádvoří, je asi, já nevím, snad 6 nebo kolik. Takže nebezpečná to věc. A i prostě ten vysoký damage jim zůstal. No a já už asi zmírám. Teďka musím sprintovat. Odlokovat si target. Běhnout nahoru. No a musím si tady jednoho po druhém si podat.
Vlastně, dej nám. Tak, damage se stupňuje. Tady ještě jeden blbej hollow. No, jasně, musím si na to fakt dávat bacha. Tak, skočíme ještě dozadu. Dáme tady tomuhle novou. Teď jedna, dva. Dáme mu jednu. Blokuj si, jak chceš. Tak, teďka to vypadá celkem nadějně. My se tady trošku rozpadli. A jdou nám sem postupně, takže bychom mohli relativně fajně vykosit. Dobře, dva jsou dole, třetí bude hned, ano pane. Tak, teď už tady zbývá poslední frajer, je sám. Ještě nás ale pořád může dobře rozsekat. Takže nepodceňovat tyhle chlápky. Jo, je to za náma, zvládli jsme to na první dobrou. Dobře, jumpere, dobře. Tak, jinak snažím se teda pomalu získávat nějaké zhlédnutí. Snad najdu v brzké době co nejvíc lidí, kterým by se líbilo mé hraní. Chystám se určitě začít s nějakou jinou sérií, jen fakt jako ještě nevím, s jakou hrou bych začal. Těch oblíbených kousků je spousta. No, jasně. Když se Helix k nám spadl dolů, necháme ho bejt, tam je smrt. A začal bych určitě s nějakou jinou sérií, ještě nějakou aktuálnější hrou, ale možná pomýšlím na nějaký indie kousek. Nějak, když tak nějaký návrhy mi klidně napište do komentů nebo do zpráv. Sorry, si trošku odkašlu. Tak, aby se mi líp mluvilo. A teďka sorry za malý výpadek. Teďka jeden large titanite chart, fajn věc. Sperem tady mrtvolu, green blossom, díky. Tak, co máme ještě tady, life gem, 5 kusů. Tak jo, tady je nic, tady je konec, tady jsme se vběhli. A teďka vlastně vyskočíme zpátky na to nádvoří. Sebereme ještě tenhle item. Obnovíme si flašky. A budeme pokračovat dál. Proběhneme si ještě rychle takový chodby. Plné poisonu, nejde tam nic vidět, je tam fakt vidět velký hovno. A kde je ta cesta ven, tyhle, kde to bylo? Tady ne. Musí pokračovat dolů. Tyhle, které to byly dveře? Jo, to bylo asi tam naproti. Co, jo, jasně, to tady, doprava. Tady už jsou ty díry směrem dolů. Tady by nebyl ještě někde jeden lizard. Si to pletu, tyhle, nevidím ho tady, no. Nevadí. Hodnem tady. Se všichni zase obnoví, ale zpátky už stejně nepůjdeme, takže je to fuk. Tak pravděpodobně už máme na další level, necháme teďka být, trošku si zariskujeme. Jo, borci jsou zpátky. Tak, tady jsou tři různé díry, které vedou do těch chodbiček. Tady je jedna, tamhle je druhá a třetí. Možná jsou tu jenom dvě, možná kecám. Tak když tam skočíte dolů, není tam žádný nepřítel, žádné mobky tam nejsou, ty jsou až tamhle venku na tom nádvoří. Nicméně je tam několik itemů, je tam jeden prsten, jsou tam tuším nějaké, no vlastně fading souly za 50 duší, a je tady nutné využít taktiku bludiště, jít pořád při jedné stěně. Vidíte jenom vlastně, jak vám trošku světelkuje ta postava, skrz ty buffy, co máte na sobě. A většinou skončí tak, že se vrátím stejnou cestou zpátky. To je nějaký Simpleton Spice, no jasně, to už jsme na tom nádvoří, kde jsem se vlastně chtěl dostat až potom. Nicméně jsme tam skočili už teď. A ty tunely většinou neprocházím, protože tam fakt dlouho bloudím, sežeru tam milion life gemu, flašek. Vidím, tak tam není úplně nic zácného, co by jsem potřeboval pro moje hraní. A můžeme si skočit tady objevit náš sluníčkový kavenant. Praise the sun, motherfucker. Tak, tady máme zelené smutované hloukováře. Projdeme si doleva a najdeme si tady altář slunce. A přidáme se asi do sluníčkového kovenantu, ať tam nemáme prázdné pole. Tak, jeden řezníček. Skočíme řezníčkovi, dáme mu backstabík. Krása, ještě mu zbylo, kolik mu zbylo HP? 15, 20?
No, teďka to nějak divně načetlo. Myslel jsem, že mu to uberem HPčka, co mu zbývaly. Tak, tady už je altár sluníčkový altár. Tak fajn, pokleknem. Vstoupíme do Covenantu. Ano, připojit se k potomkům slunce. Praise the sun. Naučíme se tady gesto, dostaneme prsten sun seal. Tak, praise the sun, gesture, sorry. Tak, můžeme tady na chvilku zaprejsovat. Jo, tyhle, sorry, pointovat se nechtěl, chtěl jsem to změnit na praise the sun. Ukloníme se slunci, pochvalme sluníčko, ty vole, pojďme dál. Tak, naběhneme do toho mlejna. Je tam plno manikín nepřátelů, což jsou vlastně týfové buď s hlavou nebo bez hlav. A mají na sebe takové creepy bílé masky. Tak Borec nám chtěl tady fláknout jednu. Což taky má zaručeně silné účinky. Tak sejmem dolů jednoho svíňáka. Druhýmu vstoupíme, dáme si life jam. Ještě pro jistotu druhý. Tak a půjdeme si dát tohohle týpka. Pojď na kasti nám ještě jeden, jo. Nic se má pak jakože vůbec nezaměřujou. Jo, tady jsme dostali jednu pěstí. Taky dává solidní damage. A dáme mu jeden silný útok, měl by být dole, jo. Tak, tady jsou ještě nějaký shardy. Malé i velké. Sorry za krátký střih. Tak jo, tady by měla být myslím velká sharda. Chameleon, kouzlo pro mágy, dělá vás to částečně neviditelným. A ta druhá věc, ani nevím teďka, co jsem to tam už sebral. Myslím, že to bylo něco pro kouzelníka. Tak, ještě si necháme jeden life jam, ještě si ho zobnem. Tak, a tady můžeme mít dvojí cestu, můžeme být tady na ochoz. A nebo dolů, kde jsou tady tihle dva velice, velice objemní kováři. Tak všude v těch barelech je tady poison. Na poison bachat, ale lokace je poisonu plná. Tak, přepneme si už na ty estusky. Budeme tady vykosit kováře a projdeme si dolů tady takovým hnusným poison bazénkem. A měl by tam být nový flask shard, jestli se nepletu. A pak půjdeme tady takhle nahoru, obejdeme to skrz naskrz tím hliněným zámkem. Jsou tu poison houbičky, které se třepou a poizní na vás. Malincí hříbečci. A se tu plno těch kovářů. A potom je tam vlastně už tady v zápětí je ten Jabba, ten Covetous Demon. Má jeden nepříjemný útok celkem, který vlastně spočívá v tom, jo, tady máme hřídky s poisonem, který vlastně spočívá v tom, že on vás může celého najednou sežrat a splíkne vám všecku zbroj. Teď si nejsem jistý, jestli vám ji i zničí, jestli pak musíte obnovit u kováře. Každopádně tady dáme Paros Lockstone, mělo by nám to otevřít tady plac, kde by měla být truhla s tím shardem. Ty si to dobře pamatuju. Je truhle tady. Teď otázku, jestli tam je ta sharda. Ne, je tady Poison Binding, který vlastně zvyšuje rezistenci na poison. A byla tam duše Knighta, takže nějaké souly navíc na cestu. Ale fakt by tu někde by tu měla být ta Estus Flask Shard, ale nevím teďka, kde přesně, ale my na ní určitě narazíme. Tak, tady se rozběhne na nás pan Kovarisko. Nevadí, my mu dáme dřív. Sníme si ještě jeden klasický malý life jam, hodíme zpět ty Estusky. Půjdeme nahoru, je tu jeden nebo dva nebezpečný skoky, kde se dá padnout dolů. To je tady na tuhle plošinku, tam bych pak padnout nechtěl. Doufám, že se mi ten skok vydaří. Tak, tady je jeden, dva, tři kováři, myslím. On jim dá i stagger, jo? Nevěděl. Tak, dáme kovářiskovi. No, pojď. Ty vole, palice dává dobré bomby. Pojď, roni si pryč. Stay safe. Oj. Tohle bylo skurvené. Jumpere, ztrácíš formu. Ty vole. Dvakrát za sebou jsem si nechal dát. Tohle normální.
Kašak je to se štítem. Backstep. Není, backstep není, nevadí. Tak, hodíme si to znovu do dvou ruk. Tak, tady je několik hřívků a kovář. Kovář už o nás ví, první bylo otočený zády. Dáme mu 3 silné útoky, nebo 2 jenom, zemře, fajné, fajné. Tak, tady, nevím, jestli to je mimik nebo ne. Není, není, ale někde se tady skrývá v tom lane-u. Tak, jo, kuše, ty vole. Hodně retardovaná smrt, ty vole. Nic, vystrte se, až se někdy utne. Doběhneme tam zpátky, radši si při tom otvírání vezmu do ruky štít, to je největší jistotka. Tady jsem to blbě rolnul, takže jakože nováčkovská chyba, školácká chyba. No, asi to tu nebudem znovu čistit, proběhnem to až rovnou tam. No, do prdele, nečumím na cestu, vole. Jo, jsme v pojeznových sračkách. Zdáme si live jam. A někde tu je její žebřík. Jo, tohle je ta druhá díra dovnitř. No, super, super, super. Takže po levé straně je cesta ven. Pojď. Teď to protoč. Doleva. Tam, že nejdu ty vole stejnou cestou zpátky. Ty vole. Šel jsem stejnou cestou zpátky. Nic. Tohle je opravdu k nepochopení. Nic, dejte mi chvilku, než se tady vymotám. O, ten Poison Byrings já si nasazovat nebudu na ten seru. Tak jo, rád bych teda vyběhl z tohohle nechutného bludiště. Super, nabíhá nám nový Poison Bar. Já furt myslím, že nepřecházím tu chodbu, to bych se zase vracel. Teďka někde pokračujem. Jo, to se zase moc otáčím, to je na hovno. Jo, tohle vede ven, super. Tak, jsme tu. Dáme tady kovářovi přikně přes držku. Dlouhej útok. Tak, proběhneme to teďka rozměnutou vrchní cestou, tady na nás nechce na bejčí. Tak, je na straně zelený. Je super, dolů vůbec teda už teďka nepotřebujeme, tam jsme to vyzbírali. Budeme si zebrat ty svoje hromné duše, co jsme pustili u té pasti. Tak, dáme jednu hubičku. Kovář už na nás běží, dáme tomuhle kovářovi přes hubu. Tak ví, co mu náleží, dáme třetímu, teda druhýmu. Tak ty pojď sem, obejdem tě. A jde mu dát backstep. Super, ale stejně nepadl na jeden kill. Jo. A skočíme si teda znovu vymlátit tady ty hřídky. Kovář by měl jít k nám. Jo, už nás vidí, dáme mu 2 silné. Tak, ten padne. Jo, šnekohouby na nás zaútočili. Tak, teď si zabereme svoje duše, máme zpátky, super. Dáme si radši ten štít. Otevřem to, možná tam bude poison, možná, jasně. Tentokrát je tam poison, který je lehký vlastně na to, aby mu člověk uhnul. Super, a je tam pochodeň, to jsem si vždycky přál. Tík. A teďka tady dropnem na hubičku, ty vole, minul se mi nevadí. A je tady nějaký, co to tady bylo? Skeptic Spice, to můžem tak možná prodat Gavlanovi, protože v tomhle průchodu asi kouzlit nebudu. No a teď je důležité tady dobře skočit, neskočit moc brzo ani moc pozdě. Jo, a tohle bylo moc pozdě. Vadí, já to tady střihnu a objevíme se až znovu nahoře. Vyčistíme to tam, zabijeme kobetu z Dimona a pro dnešek to ukončíme a budeme pokračovat v 8. části skrz Smlain.
ti pičo. No pojebej, vole. Tak jo, kdyby vás zajímalo, jak dobře umím skákat, tak jsem tam spadl celkem ještě 5x nebo 6x. Dáme si svoji human effigy, obnovíme si svoji lidskost, dohýlujeme se pěkně live jamem, necháme si tady estusky, bacha na tohle pastička, středí z toho šipky. Tak, tady už první z těch manekínů, to tady může triggernout. A tak nemůžu, na to moc lehkej. Můžete triggernout pouze vy. A v momentě na to stoupnete, tak z toho lítají šipky. Takhle, přesně takhle. Dá se to využít, můžete tím zabít, ale myslím, že jednodušší je určitě zasekat. Tak, tady už si není ani jeden. Tak jo, je tu ještě jeden. Ještě tady jeden hajzl čekal. Čtvrtý už tu není, jo, je tady i ten. Tak, Soul of Nameless Soldier, 3 Titanite Chardy a... Vlastně mimik to není. Pr. Tak a co to tady máme? Heavy crossbow a heavy bow, to stálo za všech 6 smrtí. Nejlepší investovaná human effigy ever. No nevadí. Nemůže být furt posvícení. Tak jumpnem nahoru, jdem rozsekat toho bídného červa. Dáme tady ještě kovářům přes držku. A tam si dáme dneska konec. Sestříhám to. Ty smrti, možná je tam nechám ze srandy 6 po sobě nebo 5 po sobě postupně jdoucích párů do toho zeleného hnízu. A budem potom pokračovat teda v osmičce. Tak, teďka by ještě byla největší ostuda, kdybych na tom kvetu z démonových cípnul. Doufám, že se tak nestane a pojďme na něj, snad to bude rychlý proces, válí rád sudy, bacha na něj. Tak a tady už je sám Jabba se svým krásným jazyčkem. Umí pěkně skákat, umí se pěkně válet. Damage celkem obstojný a už se to jede, už se to válí. Dáme mu jeden, druhý, teď se znovu převalí. Bacha na tohle, on se umí válit pěkně na místě. A bacha na to jeho velký jazyčisko, tím vás vlastně může natáhnout do té své držky. A může vás pěkně snížit, bacha i na ocas, ocas se umí taky mrskat. Teďka roll. A dobrý, silnej útok, on má málo HPček, on nemá snad ani 5000, pokud vím. Hop. Tak, Jabba umí skákat, jednu druhou, teď bude rolovat. Ne, bacha na ten jazyk. Bacha na ten jazyk. Tak a poslední. Jabbo, jdi domů na Tatooine. No, super. Říkám, někdy vás může pěkně nasrat. Za něj 15 600, co byste chtěli. No, použili jsme jednu estusku. Myslím, že nás dvakrát zasáhnul. Tak, a tady je Lukatil, ahoj. Still on the road. Sorry to have burdened you, sir. This is for you. By way of an apology. Tak, Lukatil nám dává Ring of Steel Protection plus one. Je prsten, který vlastně zvyšuje vaši obrany. Já si asi nechám všechny, no. Soldiers, Royal Soldiers Ring bychom asi mohli, no, nemohli hodit pryč. To máme moc velký damage, když kdybychom si místo Drunk Lake Leggings hodili co? Kožený, jsou nejlepší, co mám. Je ještě Royal Swordman, bychom si mohli hodit. A jak to teďka vypadá, když si dáme ten Ring of Steel Protection. 71.5, nevadí, dáme potom trošku do Equibloadu zainvestujeme. Teďka druhé nejlepší by měly být teda ty Leather Gloves, jasně, což je docela paradox. Nevadí, 66.5, máme lepší obrany. Asi si to na chvíli necháme, nebo máme lepší prsten, použili bychom lepší prsten. Tak, jasně, Equipment Degradation nepotřebujeme, meč máme dobrý. Ring Restoration ničemu, Sun Seal nepotřebujeme, Spell Use ne, Physical Defense and HP Slow ne. No necháme to asi zatím takhle, Lukatil nám teda se zeptal, jestli jsme teda stále na cestě,
volá se za trable, dala nám ten prsten. Tady říká, že vlastně pomalu to prokletí nemrtvých už ji připravuje o vzpomínky ty nejstarší. Říká, že se toho hodně bojí. A pokud teda něco zmizí, nebo se rozpadne, co z ní zbylo. Říká, že má staršího bratra. Poučili zápasit, bojovat. A stal se jedním z nejslavnějších vlastně šermířů v celém Mirahu. A říká, že se mu nikdy nemohla rovnat. Říká, že ho vlastně nikdy neporazila. A jednoho dne prostě přišla a on byl pryč. Žádná stopa po něm nezbytla. Ale ona ví, že on podlehl tomu prokletí a odešel taky do Drang Lakeu. Takže proto ho tady teďka hledá. A ona se s tím bratrem už vlastně nikdy nesetká. My se s tím bratrem setkáme, i když ne úplně tak, jak by to vypadalo. Tak jo, tady už se Lucatiel opakuje. Zasedneme k ohni. Tady dál je vlastně už průchod do té hlavní části toho zámku. Tady jsou asi 4 patra k vyčištění, 2 nebo 3 bonfire, jeden z nich je skrytý. A je tam už teda ten boss fight s Myrtou, s tou medúzou, Myrta the Baneful Queen. Sedneme si k ohni, Lucatiel myslím zmizí. Jo. A najdeme ji až v Iron Keepu, což je následující lokace tady po tomhle Poison zámku. Poison Mlejnu s princeznou Myrtou. No a já teda chci říct, že dneska to tady ukončíme. Díky všem moc za sledování, případné lajky, komenty, kritiku na můj komentář, na můj styl hraní, co zlepšit, co bychom mohli nechat. A teda ještě jednou moc díky, mějte se fajn a zdarec!